Takže čus, je tady první videjko teďka ze splachování. Je to Svět 20, 275, no mohl bych být lepší, cech Hollywood, prostě paráda. Nejlepší cech, do kterého jsem se snad mohl dostat. Parádní lidi. Sice třeba nejsou tak vysoký levely, ale super kámoši a tak. No, hub už moc nemám, měl jsem jich teda víc, ale to nevadí. Ještě jedna věc, kterou můžu udělat, je zkusit podzemko. A ještě trošku zvednu inteligenci. Výdrž taky. A za zbytek štěstí. Tak. A jdem na to. Chtěl mu dát obří draka. A pořád nechce padnout. Ještě jsem nekoukal do zbylírny vlastně. Dneska je zbraň. Pak koupím. Určitě ji potom koupím. Z toho by to podzemko už mohlo padnout. Krásný rozpětí. Teďka taky nemůžu špatný rozpětí. No, nevadí, snad to padne. Tak pojď. Pojď. Hezky. Hezky. Kritik. Nevadí. No tak ale už jdeme na to slibované splachování. Ještě mrknu. Jestli tady něco není zajímavého. Není, tak akorát ten úkol přijdu. A jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Oh my god. Teď může být naštěstí na 300 a taky na všechno. Na 300 nevadí. Paráda. Mohlo padnout teda něco lepšího, protože prostě teďka jsem zrovna měl epický, ale to je úplně jedno. Jo. Epic. Ze záchodu. Prstan na všechno. Ty, já nemám psát. No nádherný prstínek. Tak tohle by bylo asi pro dnešní video všechno a čau. Ne, to ne. Prostě zdar.